Houpy. Letíšku. Jdeme Houpy? Houpy. Nedaj prstečky do pusinky, to se ne. Nevím. Tak to? To se sem nebavím. Ne, já nechci, Ali. Čaj, ti přinesu ti čaj, seď, jo? Seď, ano, budeš sedět? Budeš sedět? Ne, spadně. Jak to, že se nebavíte? Ráno jsem mu řekla ahoj, neodpověděl. Včera nejde na pivě. Ať se bejí. Vůbec, ráno se ani to, jestli se se mnou ptolo, ani ahoj mi neřekni, neříkám polovně, kde se s tebou bavit nemusím. Nepohádali? Nepohádali, on přestal se mnou mluvit, no tak... Tu máš, na. To tak daleko sedí, já to tohle. No, to asi vzduchnete do stola, vy nejdete. Ježišmarja, kolikrát si vzduchu. Teď nám to slova. A jo. Ty, vy ní, já. Dobrý. Ty nikde nic nebude. Čo? Ne, co to děláš, ty nosánka? Ah, jo. To já vím. Tak houpáme se? Už nepiješ? Houpy, dej babička podrží, ano. Ty se hezky drž, tak. Houpáme se, raz, dva, tři. Tak. Tak, ano. Houpy! Houpy. Mama! Mama tu není. A to je kláro. Po prázdninách. Po pravě? Tak se obdělu. Na první den? Jo. Hned včera. Najdlouho. Do konce měsíce. Já to zabiju. Nechcem ju. Měsíc tam bude, měsíc budeme potom mlátit a vychovávat, než půjde do školky. Protože bude... Počkej mě, pojď. Tak se chytni. Tak, ano. Tak vylez nahoru. Ale ne, on se to rozhoupat, já nemůžu. Nejde to? Pozor. No vidí. Vážně, jak se učí. No. A. Hop. Pojď ku mně, pojď. Ne, papa. Nechod tam ke stolu. Pojď ku mně. Leží. Nic se nestalo. Jaké máš ručičky, távo, putu? Ukaz, jaké máš ručičky. Dobrý? Pěkně, krásně. Dobrý. Ukaž, já se podívám. No, krásně. Vajti. Provákaj, když to ta filmuje, tak blbě. Tam si sedni, ano. Není tam špinavé to, právě v tým místě. Já bych to chtěla. Tak, hači, udělej. Tak a seď. Brum, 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 brum. Ano? To já ti to sdělám. No, ne, já mu dám jinou košulu. Nebo oni mi... Ty moc... Dej ho. Ale ty to teď říká, mami. Dej, dej, já ti dám jinou, jo? Ale a kde ona ví? Kde ona mu obleče, já? Ahoj, koťatko. Pojď, oblečem to. Nemusíš bundu. Nezbíral jahody. Příklad spadnu do jahod. Do hrůza. Říkám, mami, už ho chceš? Já říkám, jo, pojď.
Tak jsme byli na procházce, obešli jsme hřbito a tak. Pojď, ne? Tady mám čaj, podívej. Ne, ne, jablíčka jsou tam. A to se nepapá. Jo. Pojď tady. Pojď sem, nechej to, fuj. Pojď. Pojď. Není to místo na ty bosky, ne? Já ti to obleču a už půjdeš. Neboj, aby se houpat. Běž dělat houpy, houpy. Tak, ahoj. Čau. Čau, papa. Zvláště, pojď. Pojď. Co je? On by chtěl něco, ne? On chce nás, on ví, že se tu něco přinese. Co říště? On chce to, ne? Nebo to? Já nevím, co chce. Čemu vůbec nerozumím. Buchtu možná. Ale nechce. Ne, on nechce buchtu. A, jo, to jsi chtěl si sednout, aha. Tak to vidíš? Je to žluté. Jo, jo, napíti. Napíti, ne, taky červené. To. Já mi tady ukazuju na buchtu. To? Co? Co? Vojtišku, to? Nebo to? Ne, ne, to. To nebo to? To.